Ahoj, já zdravím všechny diváky Mistrů prostoru. Vemu si brejle, abych vypadal chytřejš. Ne, jsou to fejkový brejle. Nenosím brejle. Budeme se teď podívat, jak postupujeme u naší nejtěžší stavby. Je to Praha Západ a je to v takovémhle svahu. Extrémní, všechno tam nosit je extrémní. Kopat je tam extrémní, to je veškerý extrémní věci, co vás napadne. Není tam přístup, všechno se tam bude nosit. Tak stejně jako teď děláme jeden zahradní domek, který nosíme a donesli jsme ho tam kompletně ručně, protože tam nebyl přístup. Tak tohle je ještě extrémnější, větší a nedostane se tam vůbec žádná technika, jenom mini bagr, kterým tam budeme jezdit tak 7 měsíců plus minus podle těch základů a podle toho projektu, který mám. Ten vypadá takhle. Je toho tam mrak, já jsem si to jenom tisknu do Shannonu, abych si do toho mohl dělat poznámky. No, a nicméně, teď řešíme plot, protože projekt je podaný, nebo tenhle týden by se měl podávat a každopádně já vám teď ukážu, co budeme řešit. Já jsem celý ten projekt překreslil, jo. Takže vlastně jsem si podle výkresů, tady mám různý poznámky a podle těch výkresů, co mám a těch kód, který mám, tak jsem si udělal takovej náčrtek, který vy vidíte. Na základě tohohle náčrtku já vlastně si můžu udělat jakýkoliv úpravy na tom pozemku, aniž bych musel říkat projektantovi, protože na tomhle makal. Projektant, nově vytyčený, jo, děláme plot z toho důvodu, protože nově vytyčený pozemek, byli jsme u souseda, takže jsme to udělali správně, tak jak to má být. A na tomhle tom projektu pracuje člověk a společnost, která celkově řeší kompletně stavební povolení, protože v této lokalitě je to velký problém. Další věc je, že to řeší geolog, takže jsme dělali sondy, na základě těch sond se udělal statický posudek, statika a pilíře, takže statik v tom byl a pak tam bude nějaká vrtaná studna a tak dál a tak dál. Je to fakt zajímavý, protože všechno tam budeme dostávat přes přístup asi metr šířka plus minus. Což je jako brutál. Nicméně pojďme se podívat, co jsem tady navrch. Já jsem si to teda překreslil. Ještě to teď v tuto chvíli budu si překreslovat podle reálných čísel. Jsou tam nějaký malý odchylky, ale plus minus to sedí. Takže jdeme na to. Tady ten kříž, co vidíte, tak to je ta stavba. Ta tam ještě není úplně nakótovaná, protože teď řešíme hlavně plot. Takže tady dole bude plošina, odkud pojede stavební výtah nahoru až přímo k té chatě, protože představa, že tam všechno nosíme ručně, tak tam na tom necháme duši. Je to jako brutální. Jako ten výhled pak z toho baráku bude extrémně, extrémně libovej. To vám pak třeba udělám video, pak, až to bude pak z těch postupných realizací se můžete těšit. A můžete se by the way těšit na video z toho Kladna, z toho zahradního domku, tam už finalizujeme a děláme nějaký finální věci. Nicméně, co teda děláme? Tak tady vidíte ten plot, tady to teda bude, tady jak to vidíte, tak bude výtah, bude to vlastně jako je pro kočárky dvě ližiny a mezi tím schody, tak tam bude stavební výtah, jo? Aby jsme tam ten materiál veškerý dostali. Tady máme nějaký koty, plus minus to vychází, tady jako stávající plot, který tam necháme a na něj se vlastně přilepíme a půjdeme podle těch kolíků. Výška plotu 1,50 m a drátěnka. Co k tomu dodat? Jo, tady ta podezdívka musí být, protože na základě této podezdívky my máme rovinu, podle kterými pojedeme tím výtahem až nahoru. Aby jsme měli jeden sklon, protože tam je jako i vozíček s úhlem a na základě toho vlastně my tam ten materiál všechno dostaneme. Je to jako brutální, fakt jako brutální, ale ten výsledek bude jako majstrštyk. Tady bych řekl jedno pravidlo. Prosím ti, kteří Prosím ty, kteří říkají, že to nejde, nerušili ty, kteří to dělají. Když jsem byl takhle před 10 lety, nebudu ve KPMG jako udržbář, tak jsem dostal zakázku asi za 2 mega udělat feng shui zahradu. A seděl jsem tam se sekuritákama a oni mě znali jako podržtašku, že jo, která tam prostě opravuje věci a chodí v monterkách. Já jsem se takhle nalepil na ten počítač a měl jsem to tam z toho důvodu, aby
mě vlastně neobtěžovali při tom, co dělám, protože tam si jako občas něco udělal, jinak si seděl u kompu, tak já jsem si tam navrhnul tuhle tu terasu a během asi 2 let to schválili a Ponza je a úžasná, jako úžasný projekt. Udělám vám video o všech svých referencích. Jeden zákazník měl takový dobrý postřeh a on říkal, ale tvůj YouTube hezky, ale kde máš co dodělaný? No, nemám, protože když na tom buď děláte videa, nebo makáte. A já u těch věcí, u hodně věcí, jako chci bejt a baví mě to. Proto to dělám. Protože dělám ještě umělou inteligenci, zabývám se umělou inteligencí ve smyslu nějakého produktu, takže nějaký jakoby, takový v uvozovkách startup. A zároveň ještě dělám seberozvoj a terapie. A to už dělám, to je asi moje nejsilnější jako větev. Ten seberozvoj, i když to zatím vůbec nic nevydělává a nevím, jestli v nejbližší době bude. Pojďme se vrátit k tématu. Tady máme teda nějaký ty kóty, 1,50 m, klasika, trubka, zelená, obalená plastem, nahoře čepička a drátěnka, teda s tím, že tam je podezdívka. Tady je 14 sloupků, až vlastně podsaď. Tady vlastně máme podle výkresu ukotvený ty schody. Ty schody dělat nemůžeme, protože nemáme stavní povolení, ale můžeme dělat plot. To jako oficiálně můžeme. Takže plot uděláme. No a tady vlastně my přijedeme do přízemí toho baráčku. Pod tím je ještě tady stávající chata, tam je sklep. Tady pak budeme řešit nějaký schody, ale to až pak v tom návrhu dalším budeme skládat na tenhle ten výkres nebo na tenhle ten 3D model budeme skládat další a další věci, protože tady já to nějak vidím, nějak jsem to navrh, proberu to s tím zákazníkem, jak to vidí on, jestli chce někdy udělat změny a přímo ty změny zakreslíme a na základě těch změn my to uděláme. Takže vlastně se i s tím projektem, protože jsou tam nějaký něžný niance, kdy máte projekt a pak máte nějakou reálnou finalizaci a tam se to prostě liší o nějaký centimetry, 10 cm vys u těch terénních úprav, jo. Tak tady já jsem třeba navrhnul takhle schody, že tady vlastně je stávající opěrná zítka, tady pak vznikne nějaká terasa a tady by se nad tím udělala ještě další opěrná zítka, aby tady nad tím barákem vznikla nějaká jako plocha 3 metry plus minus. Dobrá, tak tady máme nějaký schody, tady ta šířka je 1,30 m, ty jsou širší a pak už bych udělal schody 70 čísel až úplně nahoru, úplně k hornímu plotu, který taky budeme posouvat a je to nějakých 23 metrů plus minus. 70 schody, jednoduchý, betonový a tak dále. Celý to teda bude z betonu. No tady máme, nechci kecat, tady máme 13 sloupků, ty vlastně už bych nedělal do podezdívky, tam se jenom vykopají díry, ty díry už jsou myslím teď vykopaný, takže jenom to. A tady máme stávající terasu, která je nahoře a tady je vlastně tenhle ten posun, kdy my jsme už vykopali díry a jelikož ten zaměřovač to zaměřil a že máme vlastně jako, my jsme měli jako na levý straně ten pozemek u souseda a nahoře jsme ho měli menší. Takže jsme to udělali správně a ještě budeme posouvat plot nahoře, protože proč přijít o mikroterásku úplně nahoře na tom nejvyšším výhledu. No, tady nějaký detail, tady jsem teda dal jenom jednu dlouhou trubku. To by asi nebyl problém řešit. Tímhle způsobem, pokud to nepůjde, vždycky to půjde. Tam, kde je, jak se to řekne, já si na to přísloví nikdy nespomenu. Kde je vůle, tam je cesta, děkuju. Tak, pak tady máme teda ty plotovky, ty mají 1,50 m plus minus a je jich tam přesně 9 sloupků. Takže ty taky musíme posunout, plus tady ještě teda je ještě jeden, takže 10 sloupků, tady mám chybu. Tady ještě v rohu, tady u těch slepiček, tady bude ještě jeden. Já vám tady udělám, ještě jsem sem dal kurník, protože hrozně mi přišlo zábavný, že někdo si takhle vymodeloval slepici. Tady jich je 10. A já vám jsem dal 3 takovýhle krásný záběry na ten kurník a zároveň na ty slepice. Jsou skvělý ty slepice. Takže takhle vlastně teď budeme řešit plot. Ještě to stihneme teď do zimy. Dáme si tam nemrznoucí směs do betonu, nedá se nic dělat. Prostě tak to je, protože plot dělat můžeme, na to stavební povolení nepotřebujeme. A je to o tom, že my potřebujeme nahnat nějaký čas, protože pak tam bude obrovské špatné stavební povolení, tak tam bude non-stop furt. No, pak tady máme teda celkový takhle zase pohled z dálky. Já jsem si tady jenom takhle naznačil, jak by asi mohly vypadat ty terasy. Tyhle ty vejšky úplně nesedí, plus tady ještě tenhle ten rozměr,
taky nesedí, protože tady já mám šikminu a pokud byste to chtěli modelovat, tak nemáte šanci, musíte do pravýho uhle, ale tato strana mě zatím nezajímá, takže tady je to jakoby trošku jakoby ještě řízlý takhle, ale není to prostě pravý, nejsou to pravý úhle na tom pozemku, jo. Ale to nevadí, to se pak domodeluje i podle reálných čísel a ten sklon je trošku větší, takže podle mě tady já mám tu vejšku níž než to. Je to jako ještě větší hardcore. A to je i v jednom videu, to mám tam, jak tam jdu, výjdu nahoru a nahoře dejchám jak prase, protože jsem tlustej. A až tohle dodělám, tak budu mít ideální váhu 90 kg. Ne 105 kg. Nic. Každopádně tady je ten barák. Ten výlet je absolutně, museli jsme bohužel všechny stromy pořezat, protože byly prohnilý, byly chcíplý, tady byl obrovský ořech, vevnitř byl úplně schnilej, takže to bylo nebezpečný, je potřeba tam nasadit nový stromy, bohužel nedá se nic dělat. No a tady ještě pak pohled z druhé strany, přibližně plus minus, jak by vypadala ta podezdívka, ale jak říkám, tohle je model, tam jde spíš o ty vejšky a o to množství toho betonu tady. A plus ještě ten terén taky úplně jako neodpovídá, že by byl přesně ta podezdívka měla 80 čísel vejšky, někde je to víc, někde je to míň, někde, jak říkám, je to prostě různý. No a takhle teda, tohleto je ta plocha toho baráku, takhle by zase ty rozměry úplně nesedí, ale já pak namodeluju v jiným účtu, mám mofo.fan, když půjdete na SketchUp a dáte si mofo.fan, tak tam mám už namodelovaný nějaký panely, tak já si namodeluju kompletně ten barák z exteriéru a pak si ho tam dám jenom jako model, což znamená, že já pak budu moc jakkoliv si hejbat a upravovat si ten terén podle přímo výkresu, to bude nakreslený ten model. Takže my vlastně takhle díky tomu budeme moc modulárně sedět s tím zákazníkem u kompu a on mi řekne, hele, mě by se to líbilo, tady uděláme si prostě hodinku schůzku, sedneme si u něj nebo někde prostě na kafi a nebo na obědě a uděláme si prostě kompletně tu modeláž pak už s tím reálným tím, kdy on řekne, hele, tady bych chtěl takhle schod, já řeknu, dobrý, tady to naměřím, vemu si reální rozměry, to už bude v tom výkresu, teda v tom 3D modelu a už to nějak upravíme. No. Tak jo, tak takhle to teda vypadá, děláme plot, doděláváme úklad na zahradní domek, ten je úplně skvělý, úplně je mi taková srdcovka, je mi úplně líto, že to není moje, ale dělám to pro skvělou zákaznici, s kterou jsem si hrozně set. Pracujeme spolu ještě na jiných úrovních, řešíme nějaký e-shop společně a je to jako velice zajímavá spolupráce, myslím si, že jsme se jako hezky potkali a hezky se doplňujeme v určitých věcech. Takže. Co se týče YouTube kanálu, já vám řeknu na rovinu, jak to je prostě. Mám dvě malé děti a k tomu mám takovýhle dva miláčky, to už teda stará fotka. To jsme na gaučáku. Když se podíváte do mých videí, já ještě udělám nějaký rešerš těch videí, tak tam mám loď, která je na vodě. Je to gauč, loď na vodě, jako asi to má asi každý loď na vodě, když už má loď. A já tam mám takovou loď, je to takový necky a na tom je velký gauč. A mám první vyplutí a jak jsem to ještě zrekonstruoval, vůbec se nedělal, jestli to popluje, to bylo docela zajímavý. Vzadu je ten ponor trošku větší, ale až se dopředu dá voda, tak to bude taky lepší. No každopádně přízdě bude ideální, když jeden bude sedět vepředu. I když to je jedno, ten ponor je tak malej. Ale nicméně, na tomhle YouTube kanálu se bude dít to, co se má dít. Já si vždycky udělám nějaký plány, vždycky něco vymyslím a pak vlastně ta realita je nějak. Tak jsem se rozhodl, že to prostě nechám plynout. Že nechám, já jsem relativně hodně duchovně založený. Nevěřím žádný náboženství, věřím pouze v to, že to, co máte vevnitř, vychází ven. Tak jsem si řekl, že to prostě nechám plynout a budu točit to, co dává smysl. Chci udělat řetězec, já mám vždycky dlouhodobý plány, takže v horizontu několika let. Proto třeba nevychází žádný videa, protože prostě makám a nestíhám točit a občas natočím nějakou, teď se natočil bazén, jak jsem si po prázdninách dělal večírky a u toho jsem si rekonstruoval a dělal bazén s molem. A prostě věci, co mě baví. Teď jsem vydal video ohledně jedné zakázky, to si nejsem úplně jistý, jestli se vůbec shodneme, ale uvidíme, dám tomu zase volný průběh, buď to má být, nebo to nemá být. Ale pokud to máme s tím, musíme začít. Hodně brzo. Každopádně, nechám to plynout. Já mám v ruce AI technologii, AI panel. K tomu vám řeknu víc na jiném kanále. Pak mám v ruce
relativně zajímavý vnitřní postoj, neboli mindset. To je taky dost zajímavý. Takže já na základě těch věcí, jak pracuji vevnitř, tak jdu ven. A chtěl bych udělat řetězec nemovitostí, která zrekonstruovat v různých pohádkových variantách. Mám ten horizont delší, prostě jak to půjde, tak to půjde, když to nepůjde, tak to nepůjde. Vůbec nevím, jestli to půjde nebo nepůjde, ale mám ten plán jasný, už ho mám dlouhodobě, já ty plány nemám. Ještě jinak, já ty plány, které vám říkám, tak to nejsou krátkodobý plány a není to prvoplánový plán, protože já ty věci mám extrémně hodně promyšlený, já mám v hlavě super rychlej počítač, mám videopaměť a mám to prostě na sebe všechno navázaný. Já nedělám jeden projekt, AI nikdy, všechny ty projekty spolu souvisí. Dělám AI domácí zařízení, protože chci dělat řetězec takových pohádkových domečků, kdy budete mít nějakou show s tím AI panelem a budete jezdit po těch domečkách po celé republice. Dělám to z toho důvodu, že mě baví prostě bejt s dětma a něco řešit a bejt jako aktivní. Pak, co mě extrémně začalo bavit na kanále Podlomítko Tulák, jsme teď byli s Vojtíškem a s Julinkou v lese, byli jsme tam 5 hodin. Julinka tam na 4 hodiny uslabla, úplně růžovounká, úplně krásňounká. Hop, hop, Julina. Raz, dva. Takhle vypadá příprava na to, když chcete grilovat u ohně, postavit domeček. Raz. Majček. Toho. A my jsme tam stavili domeček, udělali si ohniště u potoku, pozor, ještě do opaku, nemůže se v lese dělat oheň jen tak. Já pokud někdy budu v lese dělat oheň, tak to bude jenom v kamenném ohništi s ochranou a s vodou. Takže to pozor. Takže mě třeba baví tohle, tak o víkendech třeba budu točit to, že budu jezdit s dětma. A budu to dělat tak, jak to je. Už vám nic nebudu slibovat. Chtěl bych dělat panely, ale prostě na to nemám teď v tuto chvíli kapacitu. Mám v hlavě stavební systém, mám v hlavě vertikální zahrady, mám v hlavě spoustu prototypů, ale prostě na to není čas. Proto možná moje tvorba vypadá, že je prostě roztříštěná, ale není, protože já nemám čas ani chuť, ani energii někomu něco vysvětlovat. Já furt jenom někomu bych mohl něco vysvětlovat. Ani to, jaký vnitřní postoj mám a na jaký úrovni jsem, vám nebudu vysvětlovat. To stejně časem uvidíte pak na kanále pro sebe. A chci jenom říct, že tohleto, co jsem vám teď ukazoval, je jeden z mých srdcových projektů. Těším se. To, co teď dodělávám v tom u toho Kladna, tak je taky srdcovka. Tohle to je taky srdcovka. A jsou to jako krásný projekty. A do toho já jdu. Měl jsem mít ještě jeden projekt na Kladně, to nevím, jak vypadá. Uvidíme, tam dáme nějakou komunikaci. Těch lidí okolo schopných mám dost. Mám po nějakých 20 letech zkušeností ve správě nemovitostí, v údržbě, mi zůstali ty nejlepší lidi. Takže já zvednu telefon a hned tam mám skvělý řemeslníky. Teď řeším další 2 lidi, kteří by šli k nám do týmu, nastálo. Uvidíme, jak se tohle vyvrbí, kdy bude stavební povolení a tak dál. Každopádně, dejte odběr, like a tyhle ty všechny věci. Už mluvit dál nechci. A řeknu vám jenom věc. Dělejte si, co chcete, jak chcete. Vaše svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhýho, ale jinak se dějte, co chcete. Udějte to pro sebe. YouTube kanál pro sebe, Mistři prostoru se baví a vás zdraví. Čau.